Jižní Moravou je neodmyslitelně spjato víno. 800 let vinařství slaví letos obec Velké Němčice na Hustopečsku. Při této příležitosti se v Němčicích konala tradiční výstava vín. V brněnském studiu je připraven Jaromír Šalé. První zmínky o pěstování vinné révy v oblasti spadají až do roku 1201. Tehdy na Velehradě u Uherského Hradiště začali cisterciáci stavět klášter a zakládat první vinice v obci zvané Skoršice. Ta zanikla ve 13. století a na jejím místě dnes vznikly Velké Němčice. Vinařství pro mnohé obyvatele znamená nejen zdroj obživy, ale především celoživotní koníček. Ve 13. století byly pro němčické vinaře největší vzory pěstitelé z Burgundska a Rakouska. V 17. století měla už obec 317 hektarů vinic. Obrovskou pohromou byla 30letá válka a révokaz na počátku minulého století. Ve 30. letech našeho století vznikl v Němčicích spolek Vinařská besídka, na který navázali v roce 59 drobní vinaři. Obec je dodnes protkána desítkami sklepů, ve kterých jsou uložena výborná vína. Mezi nejpěstovanější odrůdy patří Veltlínské zelené, Silván, Riesling Vlašský a Miller Thurgau. Z červených vín stojí za zmínku Svatovavřinecké a nyní moderní Portugal. Dnes hospodaří drobní vinaři na 25 hektarech půdy. Každý rok tradičně na ostatky se v Němčicích koná výstava vín. Letos měli návštěvníci možnost ochutnat přes 1100 vzorků z celé Velkopavlovické oblasti. 800 let už je velký kus historie, velký kus tradice, který vlastně máme odpovědnost za to, abychom pokračovali v této tradici, kteří nám zanechali naši předkové. Největší počet vystavovaných vzorků tvořila bílá vína, a to i přesto, že v oblasti se daří stejně dobře i červeným hroznům. Sluné pálavské svahy rodí hrozny, ze kterých hlavně v posledních letech vznikají chuťově rozmanitá kabinetní, výběrová a archivní vína. Myslím si, že červená vína jsou zde příznačná. Je to Velkopavlovická oblast. Tak jak podobně v Bořeticích, v Pavlovicích, možná, že se jim trošku vyrovnáváme. První výstava vín se v Němčicích konala v roce 1961. Svá vína zde měl i pan Šabata, který se vinařině naučil od svých předků a pro kterého vinaření znamená celý život. Jak je zvykem, že Šabati to přechází z otce na syny, že už tady vinařil můj tchán Samson, že potom můj otec byl vinař, velký zahrádkař, a já jsem to trochu z dědiny převzal po nich. A teď to pomalu přebírají mý syni. Mám tři syny, všichni vinaři, jako ne ve velkým, jako zálíba, že? No, a teď začíná ten nejmladší, to je čtvrtá generace. Celá rodina se ve sklípku schází u různých příležitostí. K tradičnímu setkání patří například vánoční svátky. Každý z bratrů přinese své víno, aby se pochlubil. Potom spolu rozprávíme o uplynulém roce a o tom, jaké dal víno. A na závěr si spolu zaspíváme, protože to víno k tomu nutí, říká jeden ze synů pana Šabaty. K tomu vinaření jsem vlastně byl vedený nebo v práci ve vinohradě. Od malička, když bylo potřeba okopávání a všelijaký ty práce ve vinicích. A potom po škole jsme spolu nějak vysázeli vinohrad, že? V 80. roku. No a od té doby vlastně se začal vinařit. Vínečko nebo si představit naši obec bez vína. To je to, tak ty, k té obci patří, a říkám kultura, je to taková stěžení, jako zábava pro tady ty, jako chlapí hlavně samozřejmě. Tak si připijme. Já jsem se do vinařství dostal tak, že taťka mě asi ve 20 letech řekl, tady máš vinohrad a kousek a starej se o to, tak dělám si tam taky nějaký ty vínka, snažím se tady bráchy a otce dohnat v té kvalitě. Důkazem toho, že tradice v rodině ještě dlouho zůstane, je vnuk pana Šabaty Martin, který už má také vlastní vinici a vinařství ho ví více jak 3 roky. Učím se tady od dědečka, od taťky, od strýců, a baví mě to, chodím na vodování do okolních dědin a to mě to prostě zaujalo, že je to můj koníček číslo 1 teďka. Tak, vám zdraví.